Válka se blíží. Chceš anděle zabít? Myslíš si, že se pak to nepřijdou. A až zazní první výstřel. Na čí scéně chceš být? Myslel jsem, že čárný nebere žádné drogy. Vítejte v Husband Hotelu. Čau, mrchy. Je to lacené. Tě konečně poznat, paní Cezno. Jaké jsou tvé další plány na vyhlazení? A budeš chránit víc než jen své oblíbené postavy? Počkej, ty jsi kdo? Mé jméno je Baxter. Takže je něco jako nový Pendius? Ne. Uchyl ruce pryč od mé hrudní. Zpívání a pláči, tak naše řeč. Vykoupení je naše věc. My si můžeme zasloužit zlepšit svůj život. To zní jako práce. Boha, tomu jsem myslel, že tomu zabíjet anděly. To prdala můj život. Hesmin hotel je lepší úhel pohledu. Můžeme využít pověsti hotelu a zahájit pekelné povstání proti nebi. Máme šanci být bohy. Kdo jde se mnou? Vím, že tomu neuvěříš, ale já tomu nechápu. Fuj. Vox podceňuje válku. Nám už nechce ubližovat. Musíme ho zastavit. Co si myslíš, že bychom měli No tohle nejsem Toho připravený. kluka jsem nikdy neměl rád. Je slabý. Ahni se poudouží. Opravdu jsi silný, aby si dobil celý nebe. Ani se nedokázal, že jsi nejsilnější v pekle. Můžou si anděle přijít rád. Připravte vojáky. Společně to dokážeme. Nifty, říkala jsem ti, ať hlídáš hotel. Co jsi celou dobu dělala? Tohle. Teď mají tresty a plíce můžou hrát na hudební To nástroje. je vlastně působivé.